Ahoj, zdravím vás, Gluz, venčí bratr z dalšího dílu FIFA 18, rozprodáme Spartičku, rozprodáme Spartu. Hned tady máme zápas proti Norimbergu, protože jsme hráli na minulém streamu, skončili jsme tady a pár lidí mě radilo, ať potom na tréninku trénuju hráče, které ještě nemám podepsané, kteří jsou ještě v juniorce a mají 15 let a nemůžu jít do Ačka, takže mám trénovat, ať když už potom vyjdou, tam jsou totiž vanadění talenti, tak potom až když vyjdou, tak aby měli nějaké ratingy. Ok, už jsem moc rád, že jste dneska dorazili na toto video, lajkuj, sdílej, odebírej a hoši, 1000 lajků, pojďme na to, já vím, že to asi nebude, ale kdyby náhodou, tak jo. Každopádně píš do komentu, co si o tom myslíš, nějaké nápady na zlepšení a podobně, všechno možné, per to do komentářů, napíš si, koho bych měl více využívat, koho bych měl více nechávat sedět a podobně. A máme tu druhé kolo poháru proti Norimbergu. Opravit problém manuálně, no to se vyraví, jaký tady je problém. Cardozo je zraněný, no ne kecej, bráško. Chudá Cardozo, potřebujeme někoho, kdo má dobré bránění. No nic, tak Martinez tam bude muset jít a jak jsem říkal na minulém streamu, musíme změnit formaci na zpátky 4-2-3-1, ale 4-2-3-1 úzkou tady tuto. Takže Ojomoh bude nahoru, tuto tam nechám. Tak, budeme hrát venku, dresy si nechám, vyhovují nám bílé oky. Tak a jdem na to, já doufám, že se nám bude tentokrát dařit, protože na minulém streamu začalo to docela pokluhávat ten tým. Není to tak úplně, jak bych si představoval, ale snad teď se bude jako fakt jako dařit a Norimberg úplně naprosto rozdrtíme, rozebereme. Hrajeme v dešti, jak nečekané, mně přijde, že v tom Německu jsem hrál zatím všechno v dešti. Ježíši mankotky, to vyšlo? No tak to hledím, tak to fakt čumím teď, že ten borec, to mě se zdá, že Envapa nebo Ojomoh to nahrávali, Envapa se mi zdá. Takže to myslel tak dopředu ještě víc než já, kámo. Už to začíná, už bude rozebíračka, no kámo, už to je tady, už je to tady, rozebíračka, kámo. A já jsem se nic neškrtla, nic prostě, absolutně nic. OK, takže 5. minuta 1-0, tak to nepůjde, kámo, to nepůjde. Bude muset trošku víc kombinovat, nebo nevím. Nevím, prostě nevím, jak proti tomu kombu hrát, protože já jsem si všiml, od toho updateu, jak vyšel ten update, tak se mě hraje daleko hůř s tímto týmem, protože tam jde fakt poznat rozdíl v tom, že máte strašně malé ratingy oproti tomu soupeřovému týmu a hlavně kvůli tomu vás jak kdyby FIFA trestá a hraju prostě ještě o kousek líp, kdyby hrál třeba za Barcelonu proti Realu na tuto úroveň profesionála, tak je rozdržení třeba 3-0, 4-0, to mám otestované. Ale když prostě hrajete proti lepšímu týmu, tak ten profesionál od toho updateu hraje úplně, ale úplně o třídu jinak. Vidíte, vole, jak se mě blokuje, kámo, to bude hodně těžký zápas, kámo. Každopádně pohárový, tudíž pohár, nevím, jak to mám ve smlouvě, každopádně já doufám, aby mi hlavně nevyhodili. Krásně, kámo, krásně. Tohle si nabíhá, dej mu to. Úžasně, Ortiz, kámo, dáme do středu zpátky a BUM! BUM! Dvě šance. BUM! Ježíš, to ti ujelo, Pereira, BUM! Kámo, ne, oni neumí střílet, oni absolutně neumí střílet, teď se mohli přesvědčit. Tyjo, jak to ten Ojomoh minul, nebo to byl Envapa, já nevím, to byl, ah jo. Budem tahat za Ojomohem, seknem, protože na to máme výborně, kámo. Dej mu to, OK, tam jsem to vůbec nechtěl. A je to stejně offside, OK, už jsem se lekl. Já jsem to chtěl úplně dolů, tam si nabíhal po léně někdo. Škoda, že byl v offsideu tady, do běhu. OK, to jsem vůbec opět nechtěl, ale dopadlo to jakž tak dobře, Ortiz, prosím tě, měj to. Ten tvůj dribbling, gol, bum, nůžky, OK, ne. Pereira, bum! Pěkná, škoda, že přímo do golmana. Výborně, ještě máme poslední tlak. Ale proč to tak blbě zapíská? Oni vůbec nemají cit pro hru, ty rozhodčí tady v této FIFě. To je fakt otřesné, oni vám pískají, když jsem v neskutečné šanci, tam bych už se jenom otáčel, kámo. Už bych se otáčel z Envapu a utíkali by se na bránu. Bohužel nic. Ne, tady prostě, když si počítač řekne, že vyhraje hlavu, tak ho prostě vždycky vyhraje, nezmůžete absolutně nic nezmůžete. Krásně, kámo, krásně, pojďme nějakou hlavu vymyslet, neříkej, že tě přetlačí, vydrž ten souboj a teď nacentruj. Blokované, BUM! Ježíš, jak jsem se lekl, že to nějak přestřelil, nebo že to nějak domrvili ti moji úžasní hroťáci. Ojomoh, 1-1, výborně, kámo. Toto bylo po neskutečné haluzi, tam byl jeden odraz. Tady
provedlo to ale pěkně, jako provedlo to přesně tak, jak jsem si nějak představoval. A ta dělovka, kámo, ani bych se nedivil, kdyby to byla tyčka, nebo to letělo fakt někam hodně, hodně vedle. Kingsley Oyomoh. Tak rovnou vystřídáme, výborně, 1-1. Tak výborně, dej mu to do běhu, krásný pas do běhu, kámo, Silveira, aspoň si jet golmana, OK, ani toho golmana znesil, kámo. Teď škoda, ale moc pěkný pas. Krásně, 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 zkusíme zase. Úžasný, jak mu to tam před tou hlavou vykopl, kámo, neříkej. Realistika na plné obrátky opět, a teď nějaký hezký protiútok, 90. minuta přesně tak, už víme, jak to dopadne. Dej to pěkně do středu. OK, naštěstí to úplně tam vzdělo teď. Jo, pokračovali veře, takže to na prodloužení, OK. Tak, kope to náš Silveira, kámo, vůbec nevím, jaký máš. Výborně, skoč tam hlavou, výborně, Martinez a Martinez, bum. Co to bylo za střelu, kámo, ty... Jak jsi to mohl tak podkopnout, A ještě pojďme, budeme ještě jeden útok, výborně, pojďme, kámo, pojď, tahej. Tož mohl nechat výhodu, ne, tož viděl. Oh, on to musí zapískat, však viděl, že hned vstal. Škoda, no nic, tak jdem na penalty. Penalty proti počítači, tak to bude úžasné, kámo. A jo. OK, 1-0, začíná to dobře, tak vypadá to, že jsme asi vypadli. On to chytne, on to chytne, on to chytne a pustí to dobrá. Já chci šipku. Dobrá. Střed? OK, tak žádný střed. Oyomoh, boom. Krásná, krásná. Výborně. On to zas chytne, on to chytne a pustí to zpátky do brány. Já jsem tu stranu vystihl, kámo, on to kopne tak, že ani těma nohama. Proč jsme to museli prohrát? OK, nevadí, nevadí, nechytl nám to dvakrát, přitom dvakrát to už měl na ručičce. OK, takže z poháru jsme vypadli, to se vydaví, doufám, že mě tady nevyhodí. Davida Lafa tu chcou koupit, kámo, přímo nabídku, běž si, bráško. Neplníme plán, už mě to píše. Ale. Tak co máte za problém, budování značky, podepište jeden klíčový hráč na pozici záložník nebo útočník. Na to je čas, bráško, na to je čas. Branko, Oyomoh. Branko je slibný hráč. Jo, to je ten mladíček, že? Tak budeme trénovat aj ho teda. Dalšího tu máme, křídelní hráči Martinez a máme někoho Villalba. To je náš nejnadějnější hráč, tak to budeme taky trénovat. Takže další Oyomoh. SDZ-ko. SDZ-ko Oyomoh, jo. Tak teď dáme hezky trénovat, simulovat vše. Tak já budu spokojený nejvíc. Dali to krásně, dali to krásně, rating si jim krásně zvednul. Tak to má být, bráško, tak to má být. A máme tu další zápas proti opět Norimberku. Ukrajovič, vůbec, bráško, Dosou v poslední době. OK, s Dosouem bychom něco mohli teoreticky udělat, nevím, uvidíme, uvidíme. Tak, Envapu necháme na hrotu, pod ním bude Cruz, OK. Kdo má lepší přihrávky? Dvakrát Dorty se, kámo, doufám, že půjdu přejmenovat, protože stejné jména, jajajajajaj, to se mi moc nechce líbit, jako. A jdem na to, snad tentokrát Norimberg porazíme, si myslím, že oni budou teď hrát úplně jinak, hlavně budou mít tam jiné hráče, protože v kariéře je to hodně časté, že týmy hodně jinak hrajou v pohárech a jinak normálně v ligovém zápasu. Ve FIFA aspoň, ty přímáky, to bylo tragické. Nahoře si krásně nabíhá, výborně, Cruz, Santa Cruz, pojďme, nevím, jak se jmenuješ s ním. Zkusíme nějaký pěkný doběhu. OK, první obránce. Drž si ten balónek na kopačka, ano. Tady nikdo nebráněný, absolutně nebráněný, nikdo u něho nebyl, prostě, nevím. Hlavičku jsem snad ještě nevyhrál v této kariéře proti počítači a Salino, tak toho nedoženu, sekne. Nesekne, dobré, naštěstí ta střela neměla vůbec žádné parametry. OK, zase budu doufat, že bych třeba jednou za uherský rok vyhrál hlavu. Ne, nevyhraju nikdy, protože proti počítači nejde vyhrát hlava.
Ne. Tak teď jsem se mírně lekl, že to tam zapadne, dobré. Proč si neumíte nahrát normálně? Výborně Ortiz, aspoň že má něco. Ortiz. Dej to. Ty vole, kdybys to střílel z první, jak jsem tě žádal, ty to radši necháš tak zpracovat nějak divně na nohu. Ne, pojďme, a znova, pojďme, dosou, zkusíme, na hlavu. Jej, Danánky, co jsi tam dělal, co jsi to tam zas promachoval? Mně se vůbec ten moje útočné duo Omoh Envava přestává jako líbit docela. OK, poločas 0-0. Potřeboval bych to vyhrát, já mám jednu střelu, on jich má 6. Úžasné, úžasné, kámo. Pěkně. Dej to tam do kraje, výborně, Cruz. Cruz, dej si ten gol. Centr. Ne, Cruz opět, pojďme. Bum. Kámo, to je škoda, teď jsme měli z toho něco vytěžit konečně. Pěkně. Ortiz, bum, kámo, Ortiz. Konečně, pěkný gol, výborně, kalma, kámo. Ne, nesměl jsem to, nevadí, výborně, Ortiz. Moc se mě tento cápek líbí. Fakt. Moc se mi líbí, doufám, že s ním něco bude. To je takový druhý Cristiano. Možná, nebo Messi, ne. Pěkně, hlavně se mi líbilo, jak to byl krásně volný. Sedmičku má na zádech, to je druhý Cristiano. A šíbenička, knakl bol, jak nechceš, bráčko. Ne. Pěkně, golman, tak teď golman docela zachránil. Toho golmana se bojím, protože jak jistě víte, má 54 rating, ale to byl moc dobrý zákrok, co předvedl. Jasně, kámo, tak to bylo neskutečné, Silveira, pojďme. Bum. Penalta, však on se tam moc sejmul, jo, moha. No to ne, Takovou tutovku já to nedám. Cruz, pojďme, výborně. Sekačka. Pěkný, pěkný pás, kámo. Výborně, 2-0, nakonec jsme to nějak dokopali po haluzi. Dosou, to je ten, který mě říkal před zápasem, že se cítí ve formě a chtěl by hrát. Výborně, kámo, jsem za tebe. Pěkné. Vůbec jsem tam nemířil, to nebyla přihrávka, nebo to byla normálně klasická přihrávka, ale FIFA si řekne, jo, teď mu dopřeju. Tak, výborně, vyhráli jsme 2-0 tento zápas. Tak, tréninková zranění a zraněný hráč. Ojomoh 3 týdna venku, vymknuté koleno, což mě docela štve, protože Envapa je horší. Tréninková zraněný, Kuty, OK. Máme tu nějaké zdraví vlastně. Ano, dosou, kámo, v klidu. Tak, měsíční zpráva skauta, koho tu máme? Villalba, kámo, tak tento je neskutečný, co ten neskutečný borec. Toto je nadějný talent. Tebe taky ven, propustit, tady pár borců dobrých se najde. Cabral, OK, asi ho povoláme. Hroťáka máme momentálně dost, na něho počkáme, co se s něho vyklube. Každopádně tady toho, hlavně se dávat pozor na toho Adebola a Villalbu, protože to budou naši úžasní budoucí přátelé. Cabrala si rovnou dám do, povýším do seniorského týmu. A no jasně, že smlouva přijata ještě, aby jsme nepřijal, kámo. A rovnou dáme místo Kaj, tak Cabral, výborně. 191 cm, 86 kg, on má už teď 74 sílu. 74 síly, kámo. A má 16 roků, no tak to mě potěš, to se vydaví, jak bude vypadat potom. Tak, plus 4. Menezes, 48, OK, forma dobrá, nadšení, OK. S tebou jsou spokojený, bráško, ty se vylepšuješ pěkně, druhý je Cardoz, no ale ty mají malé ratingy. Silveira, OK. Ten dostal plus 2, Ekoku plus 2, to je Goman. Ojmu dostal taky plus 2, OK. Envapa dostal taky plus 2. To se mi začíná líbit, bráško. Tak, rychlost sprintu, tady to vypadá takto, OK. Martinez plus 2. Carles dostal plus 1, přitom vůbec ani jeden zápas neodehrál. Však proč ne? Nejlepší hráč měsíce, kdo to je? Ojomoh z týmu AC Sparta Praha, no není úžasný, hoši. Podívejte, podívejte na něho, on má už 18 roků, podívejte na něho, jak je spokojený, jak si to drží, druhé Bundesligy, ocenění, hráč měsíce. Úžasné, úžasné. Nejlepší, tak nejlepší hráči týdne, koho tu máme? Ojomoh, Sparta Praha, Dosou, Ortiz, máme dvakrát Ortiz. Já bych se potřeboval podívat, já bych je potřeboval nějak přejmenovat. Tak pro dnešek by to bylo všechno. Já doufám, že se vám tento díl líbil, pokud ano, lajkuj, sdílej, odebírej, každopádně. Jestli chcete stream, pište do komentářů z tohoto.
Draft bude zítra nebo pozítří, spíš pozítří, což je sobota. A jsem moc rád, že se na mě díváte, že sledujete tuto sérii úžasnou. A zdraví vás guru z Venture Brothers, Shutsbus Hoshi. Hashtag Envapa, hashtag Ortiz, hashtag Martinez, Miguel, Kuti, Menezes, Moraes. Kámo, máte těch hashtagů, které můžete používat tolik. Zdraví vás guru z Venture Brothers, Shutsbus Hoshi, ahoj, ať se daří a díky moc.